200. Levá 1 přes horizont full hop 50. Levá 3 60. Pravá 2 kat moc a levá 1 300. Levá 1 přes horizont full 2krát a 200. Levá 1 přes horizont full 100. Pravá 2 full kat moc a 200. Levá 1 a full do vesnice, brzda za horizont a bacha 60, odbočíme, levá 7. 60, brzda, pravá 7, klouže dlouhá, 30, odbočíme, na hlavní levá 5, 200, pravá 3 minus, don't cut full a přes horizont malý. Pravá 2 a brzda do levé 2, 30, pravá 7 utáhne. Pravá 7, 30, brzda, levá 7, nadjeď. Tož tam něco bylo. Tak měl jsem chybu v rozpise, nevšiml jsem si velkého kamenu na vnitřku jedné natáčky a byla to pomalá natáčka na jedničku, ale s zatočeným kolem jsem ten kamen přejel a praskla nám spojovačka, takže musel jsem tady zůstat. Škoda, je to smůla, no, tak uvidíme, zítra pojedeme dál. Ako sa ti páči zajtrajšie rýchlostky? Líbí se mi i ten dnešek, ale jsou úplně jiné, než já znám, ale měli jsme to až tady na ten kamen, tak nám všechno sedělo v rozpise, takže uvidíme zítra, budeme se snažit, ať to nějak spravíme. utáhne 6, minus don't cut a váže levou 2 a probrzdit a pravá 5 a 30, brzda víc, pravá 8. 100, pravá 1, brzda, 40, levá 6, minus don't cut. 100, pravá 2, levá 1.
brzda víc, pravá 7 krátká. A do levé 3 dlouhé full. 30, pravá 3 kat málo. A brzda, 30, pravá 7 kat málo. 60. To nejde vůbec. Brzda, levá 6 utáhne 7. To nejde. Dlouhá. 100. Levá 1, brzda. 20, pravá 7. Don't cut, 120, levá 6, utáhne 5. Nic. 100, levá 1, 20, pravá 7. Plus don't cut. 120, levá 6, utáhne 5 rychlá. Už vlastně na té první RZ auto nám pomalinku začalo ztrácet výkon a na té trojce dnešní nám spadla hadice od turba, takže jsme ztratili díky tomu a uvidíme teď, v servise by se to mělo dát spravit a uvidím s týmem, jako ještě zvolit strategii, jestli teda pokračovat nebo co s tím. Jo, určitě, kluci všechno spravili a snažili jsme se stáhnout nějak trošku tu ztrátu, co jsme nabrali dopoledne a v pohodě vyšlo to, tak aspoň že tak, trošku satisfakce za ten včerejšek.